Jaký máme mezi čas? Jak dlouho zvoní? Za dvě, za tři, tak kolik? Za dvě. Prosím, bych půl formátu, a ty? Jeda, jak u někoho najdu tahá. Jeda. Nedá dobře vypracovat. Ještě nemá dokoupá. Tak si píšte. Skupina A, napiš tyto vzorky. Exo přemýšlítán, ní to berý. Skupina B, Mandragora, výroba ústolí. Si to přesně, prosím vás. Tam jak to funguje, jak reakce to prolíná dokola, jo? Skupina A. Jde, nebav se. Já jsem skončil, vy jste blbý a fakt nevíte. Ačko, Bčko, dobré. Tak, skupina A, kryogenní šokéry, plus jejich reakce s solemi, kyselin, mastných kovů. Na to bacha, je ošitné. Skupina B, hemihydrát, hexakionokobaltitanu, hexokyanokobaltité. Plus vyčišlení. Jo to, co? Řekni to, pohodě. No, a budeš si mě Bčku vždycky. A teorie Lavoisier Lapla. Mechanismus. Kdo to byl, kdy to byl, jo? Pánové oba dva. A skupina B, predikujte tvar molekuly SO2. Opět přesně. Tak, to byla otázka první, otázka druhá, pro obě skupiny společná. Než se nějaký vůl zase zeptá. Vysvětli tyto pojmy. Alkeme, aprikola, titan fibr. Upozorňuji, že nechci titan ani fibr. Chci titan fibr. To máš dávno vědět. Furt otravný. Nechceš mi do řečí, furt něco gegláš tam. Jaký nemocný, jaký magor trošku, ne? Maria. Další otázka. Jde. Ano, Luboši, no. Poslušte. Degenerované orbity. Je to něco? Tak to tam napište, když ne, tak nevadí, jo. Já tomu spočítat nebudu. Já jsem to nikdy neříkal. Ale jako v osnovách to je, takže byste to měli vědět. Už vysvětlit například. Tedy byl toto. Někdy ho chytněte do očka, dejte mu 3 přes držku, nebo já to tak nevydržím. No přesně, on se zeptá pro obě dvě skupiny. Ne, Lubo, ty si ještě stokrát napíšeš, vrátím ti 12 000. Boha jeho. Jo? Máte to? Může zvonit, ne? Že je to nachystaný, takže zvoní, jo? Tak, prosím vás, bez ohledu na skupiny to vyzbíráte Jarda, Honda, příště to dopíšeme, já vám to příště rozdám, jo? Chytičky nahoru, služba, vzorově svažit tabulí.
profesorů. Za ty 4 roky, co pro nás udělali, co pro nás neudělali, jak nás připravili, jak nás nepřipravili, ale myslím, že nás určitě připravili, což vám za 14 dní dokážeme, protože za 14 dní v tuto dobu už budeme po. Takže Pavla to má nachystaný, takže Pavel vám k tomu řekne něco víc. Takže my bychom nyní rádi poděkovali všem profesorům, kteří nás učili. Velký dík patří profesorce Žádníkové, která byla naše třídní celé 4 roky. Učila nás z literatury a dějepisu. Je pan profesor Vajný. Profesor Vajný, nejlepší matikář na škole, myslí mu to jak nikomu jinému. Jak říkáme, on se podívá na příklad a hned to v tom vidí. Profesor Vajný. Další je pan profesor Láska, no prostě no comment. Bez komentáře.